dneska budeme na tomto. Tak. Ono si taky řekne. Jo? Vyměřte se v obě. Za ruce, za ruce. Pojď, pojď. Pojď pro nahoru. Ruce vejš. Odborně. Přední místí, že až trpuješ. Do rychlosti to hlásí. Pracuje tu přední ruky. A pojď k ní, pojď si za něj, neodskakuj. Žijte, když si za ní dá. Nedávej prostor. On je boxer, který potřebuje prostor. Víš to? On potřebuje prostor.
tě, zkoušej si to v těch kombinacích, jeden je málo. Ještě přidej, Janíčko, neodskakuj, můžu máš ještě to vaze. Ne, ne, výborně, já skáčuji si do toho. A ještě přejí za dílce. Proč jí necháváš prostor? A neumí. Za tě provoze, hezky. Vidíš to? Maťa víc uderu, ať se zapatří. Tak se nás zvolá ten zadní ruku dopředu. Necouvej, necouvej. Karin, ruky hore. Karin. Ruky hore, Kari. Ruky hore. Záver, poďte, ďakujem, záver, vieme.